Také v průběhu letošních prázdnin věnují v Litoměřicích policisté a strážníci zvýšenou pozornost malým cyklistům a jejich bezpečné jízdě. V centru města a na cyklostezce Podél Labe policejní preventisté a městští strážníci kontrolují, jízda děti a mládež nosí při jízdě na kole přilbu. V rámci kampaně Národní dny bez úrazů akci každoročně pořádají Policie České republiky, Městská policie a Zdravé město Litoměřice s podporou programu Švýcarsko-české spolupráce Ministerstva životního prostředí. Chceme motivovat malí cyklisty, respektive ty nejmenší, když jezdí na kole, aby nosili na hlavě bezpečnostní přilbu a tím vlastně si dělali takový ten návyk i do dospělosti. Každý dítě s přilbičkou dostává od nás dáreček, když dítě nemá přilbičku, bohužel nic nedostane a tím je motivovaný, že příště už jí mít bude. Vzorní cyklisté jsou v rámci kampaně odměňováni drobnými cyklopotřebami, lahvemi, zvonky, blikačkami, reflexními prvky a slevovými kupóny na nákup přileb. Přestože to na rozdíl od dětí není povinné, používat na kole přilbu doporučují odborníci i dospělým. Město se naopak snaží přispět k bezpečnosti všech cyklistů v rámci svých možností. Zbudovat cyklotrasy pro bezpečný průjezd Litoměřicemi ovšem není v chráněné památkové zóně vůbec jednoduché. Ve městě to je trošku problém, protože to je historické město, tam cyklotrasy, cyklostezky se tam moc nedají aplikovat, ale už se nám podařilo domluvit se s policií České republiky. V minulých dnech proběhla změna označení v ulici Novobranská a v ulici 5. května pro průjezd cyklistů, kde se otočily jednosměrky, nebo měly být, ještě jsem to nekontroloval, ale tohle informací už to tam je. Průjezd parčíkem přes Valy. A dál jakoby v souvislosti s rekonstrukcí Tršova mostu jsme se domluvili s ředitelstvím silnic a dálnic na cyklopiktokoridoru. Znamená, že bude označen pro cyklisty přechod a přejezd přes Tršův most a přechod nebo přejezd pro cyklisty na Kotlinu. A směrem do Litoměřic zase od Terezína bude odbočovací kapka do ulice Vavřinecká, takže ale to se bude samozřejmě řešit až v souvislosti s rekonstrukcí toho našeho Tyršova mostu. No. Dál ulice Vavřinecká, ta bude muset být zrekonstruována v nejbližších několika letech, doufáme, že možná i v příštím roce. A ulicí Dlouhá bude širší, nějaký zase koridor pro cyklisty, tak aby se dostali na náměstí a potom z náměstí dál nahoru směr Pokratice přes nový snad přechod, který dráhy taky v příštím roce udělají přechod u Horního nádraží.